Mad Blaster epizoda 1 je hra na SNES. Nevím teda úplně, jestli je to hra, protože to bude něco s matematikou, ne? To z roku 94. Takže nevím vůbec, co mám čekat. No dobrý, tohle už nevypadá jako matematika. Ale epizoda 2 asi není, aspoň na Rotax máme ji nevidím. Nějaký třívokej vetřelec tamhle dole. Já to teda odstartuju. Blaster nauti 3, to budou asi životy. A dáme si 5. Ježišmarja, to bude opravdu nějaká matematika. Obtížnost 1. Aha. 12 obtížností to má. A ještě obtížnost hry? Normál. A nebo úplná lama. Zvuky, muzika, ovládání. Tak já můžu střílet, anebo plyn, lomeno štíty. Select, vyměním ovládání, to nechci. Start, vrátím se. A bokut, co nám to řekne. Kdo to vyrobil? Spidersoft. Projekt management. Ano, to je potřeba hned na začátku u hry vidět projektového manažera. Ten je tam nejdůležitější. Manuál. Dokumentace. Sakra. Dobře, tak jdu na to. Skóre 0. 5 ufonů mám. 1 plus 3 je. Jak to mám? Jo, to mám sestřelit. Kde je nějaká čtyřka? Tamhle už mi to ulítlo. Energie mi ubývá. 4 tady. Správně. Jehe. 5 plus 3. Je 8. Já vím, kolik to je, ale nemohl jsem to trefit, no. Au. No tak jak to tady zničím, sakra. Krabice tady lítá. Dobře. 5 plus 6 je 11. 4 plus 9 je 13. 6 plus 3, to už jsem ničil. Tak. 3 plus 3 je 6. To je nějaký ufon. Co když ho zabiju? 1 plus 8, to je Coca-Cola. Ale zase ufon. 2 plus 1 je 3. Tady nemám mlíko. Boty tady lítají. 5 plus 8. Třináct. 1 plus 1. Můj oblíbený příklad. Tady není. Tady nemáme 1 plus 1 výsledek. Támhle dvojka mlíko zalítlo někam. To je. Asi jsem to dohrál. Stage complete. Bonusové body. 10 000. Bonus stage. To mám jenom trefovat jen tak asi. Už jsem trefil jednu věc, ano. Druhou. To se neovládá úplně nejlíp. Musím trefovat nebo mířit před ten shooter, aby ho to trefil. Trash zepr. No jasně, já trefuju bordel. 1 plus otazník je 5, tak plus 4. Tady. Tady jsou takový divný věci, já nevím, jestli to mám trefovat. 6 plus kolik je 11? 6 plus 5. Dejte mi 5.
No, tak já jsem trefil všechno úplně mimo. No, konečně. Já už nemám žádnou energii. 2 plus 7. Musím nějak doplnit. 3 plus kolik je 11? 8. Já nemám... Mě to nestřílelo. 1 plus něco je 10. Tak. Já mám úplně 0. 8 plus 3 je 11. Co kdybych... Já nevím, jestli mám trefovat takový ty divný věci. 9 a něco je 17. 9 a 7. 8. Kde je 8? 5 a něco je 13. Osmička. 2 plus 1 je 3. Teď je takový hezký objekt, to bych si sestřelil. Ale já už mám energii. 4 plus něco je 13. Plus 9. Je, on na mě střílí, ten ufon. Aha. Kde je tady Vítka, sakra? Tady. Ten ufon mě normálně zabíjí. Ale jsem to dal. Ale už jsem ztratil život. Ani o tom nevím. Tak proto jsem měl tu energii, aha, já jsem myslel, že jsem nějak získal, já jsem ale umřel asi. 9000 bonus, no, to zase tyhle ty šutry nudný. To není dobrý bonus teda. Přitom tady museli nějak vyrenderovat hromadu šutrů. No, hromadu ne, jeden, no. Jak se to točí a zvětšuje. Když jak se to rozjíždí do těch stran, tak se to nedá vůbec trefit. A hroznej bonus teda. F a S, tamhle mám nějaký ukazatel ještě, tady F, tamhle S. 7 plus 7 je 14. Štít S bude, ne, počkat, 2 a 10, 8. Osmička už tam byla. Když tady ten ufon hnedka střílí, tak co já s ním? Jsem trefil něco jiného. Ta ryba tam lítá moc rychle. Konečně. No, ufon. Ale já jsem ho sejmul. 1 plus 6 je 7. A ten ufon se tam objevuje. To je střílí. Něco plus 4 je 12. 8. Dva plus dva je 4. Já jsem mu sestřelil tu střelu. Teď už ne. Teď už mu ji nesestřelím. Ta dvojka tady lítá moc rychle. Ale trefil jsem ji. 1 plus 6 je 7. A 3 plus 3 je 6. I když to vím, tak to nemůžu trefit. Co je? Jsem to trefil, ne? Nebo to je znova ten samý příklad? Kde je trojka? Tady. Něco plus 5, potřebuji 5, 5, 5, 5, tady nevidím. Já jsem to trfil. Jsem myslel, že ne. 3 plus něco je 10. 7. Bota. Ufon je tady. Aha, tak jsem to dojel. No, 3 životy. Takže zase jsem zhep. Bonus. 6000. A teďka si ještě budu muset něco nahrát. A jak je to, jak se to tam ovládá?
Já když vystřelím, tak on opravdu mačká ten palec na tom řídítku. No, akorát, že nic netrefuju. Ty, vypadá, že jsem to trefil. Já to trefím, já do toho snad musím dát dvě rány. No to udělá normálně ten záblesk, že jsem to trefil, ale nechcípne to. Tak co tam máme dál? Ježišmarja, něco se děje. Ale jsem někam dolít. Tak to jsem nečekal, já myslím, že to bude furt dokola. No hele, nějaká úplně jiná hra teď. Tohle vypadá líp. Jsem devítka. A co? 1+5. Jo, co je 9, jo? 5+5. Jo, já si musím odečíst, počkat. Takže mám 7. Hehe, to je pěkný. Au. Au. To je hezký, ale nemuselo by mě to zabíjet. Jau. +3, dej to sem. Mě mám 7. Sakra, tu trojku jsem chtěl. Můžu tady +1. Já potřebuju... Kolik mám? 8. Tam je diamant. +3, to je zase moc, ale nevadí. Tak, mám 11 a teďka jedničku odebrat. Kdyby to tady nebylo na čas, to by bylo dobrý. Tam je nějaká trojboká housenka. +1 to nechci, já chci -1. -1. Tak, teď mám 10 a 10 je nahoře 5+5, takže tam musím dojet. Jestli mě tady zase se smaží ten záblesk, tak to bude... Nese smaží. Já nevím, proč mě předtím se smažil. Tohle si vemu 3 kila. Haha. Au. Jak to, že mě se smaží, jo? Jo, takhle, počkat. Ono mě to tam pustí. Já jsem myslel, že na to mám přistát, na ten součet, ale ne, ono mi to právě... Ono mě to tam nepustí. Jak to, že mě to tady pustilo? Tamhle je 13 a 6. A já mám 10 a pustilo mě to. Jak je to možný? 13 a 6. No, ale nechápu. Je to nějaká nápověda? Není. 5+5 a 1+4. To je 5 a 10. Tak to třeba nesmí být. Ani jedno z toho. Já mám 6. Aha. Ani jedno z toho to asi nesmí být. Takže by mě to pustilo i tady, to je blbost. No nepustí. Třeba to musí být víc, než nějaký číslo. 8 je větší než 7. Moc tomu nevěřím. Ještě se podívám sem. Tak tady máme 6, takže 8. Takže já potřebuji víc než 8. Ne, a tamhle je 3. To mě zase zabije. Tak já to nechápu. To je na mě moc asi tohleto. Jako kdy mě to tam pustí? 2+6 a 1+2. Že by to muselo být víc než to, co je nalevo a nesmělo být méně než... No to je blbost. Tak já si chci něco přičíst. Přičtěte mi něco, ať mám víc než 8. No, tady. Takhle. 10.
No tak já nevím. Jak to? Já to nechápu. Co po mně chtějí? Já si tady naberu 18. 23. Mě to nepustí ani dolů. Minus 20. 7. Tak to opravdu nevím, teda já mám 4. 4 mě to pustí? Mě zabije tady netopér. Jak to, že mě pustí 4? Netopér tady otravuje teďka, ne? Počkat, počkat. 5 plus 6? Já mám 9 a pustilo mě to sem. 5 plus 6 je 11. A 3 plus 4 je 7. 11 minus 7, to je blbost. A to už by bylo moc komplikované. Jak to jsem tudy projel? S 9. 11 a 7 a já mám 9 a projedu. 11 a 7. Že je to jako v tom rozmezí, jo. 11. Menší než 11 a větší než 7. To by znamenalo, že tamhle nahoře. To 8 plus 5. To je 13 plus 8. 13 a 8. Takže víc než 8. A méně než 13. Takže bych tou 9 měl projet. A jo? Že by to tak bylo. Opravdu. Takže tady máme 11, 17. Takže víc než 11 a méně než 17. To bych měl projet. Ale ono to tak snad bude, opravdu. Ne. Tady jsem na to přišel. Hele, mě narodili. Čeká 9 plus 4, to je 13. A 9. Mám moc. Teď. Teď už mám zase málo. Třebu přičíst. Víc jak 9 potřebuju. Tam jsem nechtěl. Já potřebuju přičítat. Víc jak 9. A teď nevím, jestli 9 stačí. Tak uděláme takhle. Mě pustí. No. Jsem tam nechtěl, ale nějak jsem tam nakoukal, bez počítání jsem tam vjel, takže tam jedu. Tamhle je 14 a 7. Aha, já se můžu skrčit. Takže víc než 7, kam šel? No a vyleze teďka, když se odkrčím. Víc než 7, to tam můžu. Odpál. Tak. A co tady? Tady máme 8, 11, víc jak 11 a míň jak 16, takže jdeme. Ne, počkat, 7 a 14. To mě mělo pustit, když mám stejně, nepustilo jo. 14, když tam je číslo a já mám 14, tak mě to nepustí. Proč jsem si přičet? Třebu 13 aspoň. Ne, tady jsou plusy. Tohle je pěkný. To se mi líbí. A nejmenší je 7, takže to je v pohodě. Tady máme 4 a 16. To mě pustí. Si to vyberu. Tady máme 10 a hodně, tady 10 a hodně, jak to? Moment, moment, to
Tady máme nějakou reklamaci. Do prčic. Jo, já jsem měl 10, aha. No, ale teďka mě to zabilo znova. Jo, to je moc, 10. 6 a 10. Já musím mít 9. A víc jak 6. Dejte mi nějaký mínus. Tak, teď mě to sem pustí. Jau. Tady mám mít 8. A mám 9. Ne. Au. Game over, sakra. Já jsem byl zvědavý, co tam bude za další levely. Nebo za další hry. Ta první byla hrozná. A tahle byla super. No ale to ne. To teda ne. To ještě jednou. Já chci vidět další hru. Herní obtížnost si dáme jednodušší. A tady ten úvod bych chtěl úplně přeskočit tuhle tu hru, tady to sestřelování odpadu. Hřeben. Kůře tady letí 3 plus 2, 5. Deset, kůře sestřelíme, tady je ufon. 8 plus 9, 17. Tohle tady letí takhle rovně vždycky, to nevím, jestli mám se střelovat. 5 plus 3 je 8, zase samej hřeben. 8, 15. Mě tady asi zabijí ufon, já ho nevidím. 9 plus 3, 12. 7 plus 8, 15. 4 plus 4 je 8. Zabít. 5 plus 6, 11. Zalítlo. To asi zabiju tohleto. Jo, mi to doplňuje štít. Aha, už jsem na konci. Ale mám štít a F, nevím co je F. Fire. Nebo Fuel. No, tohle mi vůbec nedávejte, já chci tam do té druhé hry. Jdem. No, bonus takovýhle. Šílený, kdyby to lítalo aspoň rovně. Nebo aspoň okamžitě, kdyby to tam nebyla potřeba, aby doletěly ty střely tam, kam mířím. Aspoň v tomhle bonusu. Stačí držet a tady mačkám. Tři plus tři. Kde je trojka? Tady není trojka. Si doplním, no, já mám malý fuel, nebo co to mám. 9 plus něco je 13. 9 plus 4 je 13. Desítka. A to je nějaká flaška, já trefím flašku. Ne, to bylo sakra. Pět potřebuju. To jsem nestih. 8 plus něco je 12. Potřebuji ufona zabít. Kde je ta čtyřka? Tady. 8 plus 4. Zase jo. Je 12. 4 plus něco 13, 9. A už vím, co je to F asi. Takže to dojede nahoru, tak je konec levelu. Až to tady dostřílim. Trojku.
Zase trojku. Hezky, já ji stihnul ještě. 8 plus něco je 14. Nevím, takový složitý počty. 4. 6. No. Foni mě zabíjejí. Ještě do toho tady mám počítat. Kde je ta šestka? No, hurá. No, dejte mi tam ten bonus a jeden pryč. Ještě tam bude ale jedno kolo minimálně, nebo dvě. No, jeden shooter jsem zničil, druhý. Aspoň něco. No, docela trefuju. No, teď už ne. Třetí kolo. 3 a 4 je 7. Trefil jsem přesně to, co jsem nechtěl. Kde je ta čtyřka tady? Fone, ty to schytáš. Jedničku. Nevím, k čemu ten štít je teda. Jo, druhým tlačítkem používám štít. Ne, počkat. Jedničku potřebuji. Já ten štít vůbec nepoužívám, to mám asi zapínat, když tam mě střílí ten ufon. Dvojku. A jak to vypnu? A to nijak nevypnu asi. Nic. No, nevím, jak se to vypíná. 7 a 2 je 9. Kde je ta dvojka? Ta tady lítala někde zběsile to jabko. A nemůžu trefit nikdy. Já to trefil, aha. 5 a 2, zase dvojka. Zapte ho. 4 a 2 je 7. A 3 je 7. To by tady ta trojka musela být. No tady nevidím nikde. Jo, plus 7, Ježíši Maria, už tady nevím ani, co dělám. Tohle. A 8 plus 6. Bylo rychlejší, když jsem neřešil toho ufona vůbec. 13 potřebuju. Je ta 13. Kuře. Něco. A 3 je 10. To je 7. Či nic, ufon mě zabíjí. Já kašlu na ufona. Já netrefím tu kostru. Rybí kosti. Já je trefil, aha. No konečně konec. Ještě bonus mi sem dají a pak už začne pořádná hra. Tam jsem byl taky v té hře ve třetím levelu, takže jestli to má všechno tři levely, tak už tam právě potom mohlo být zase něco dalšího. Taká nová hra. A podle mě tam už nic lepšího nebude. Jako možná bude jiná, ale lepší už ne. No tady nic netrefím. 7000 bodů, jasně, jdeme dál. Jedu. Doufám, že to stačilo, ten třetí už. No, hurá.
Tak zaletím do planety. Za mnou zaletí nevím co. Nebo jestli to jsem já. Tam to jsou ufoni a to jsem já. Asi jo, vypadalo to víc lidsky, ta druhá loď. Tak, no, konečně pořádná hra. Help! On něco nese, někoho unes a já ho musím zachránit. Tak, co tady máme? 6 a 11. Já mám 7, takže můžu jít. Tam máme 7 a 13. Potřebuji aspoň plus 1. 12, můžu jít. Tam máme 10 a 15. Můžu jít. Tohle si vemu. Tady máme 17 a 11. Můžu jít. Tady máme 12 a 5. Kolik mám? 12. To je moc. Já potřebuji minus. Minus 2. Tak. Sakra, jsem si odečet. Tady máme 14, ne, počkat, 15. 15 a 10. Tam se vejde 13. A teď 14 a 9. Tak tam můžu. 14 je větší. Tady máme 10. Takže jdeš za mnou, když to předtím nešla. Čtrnáct. 10 a 14. Kolik mám já? 13. Tak tam můžu. Tak. 6 a 14. Tak tam taky můžu. 10 a 6. Tak tam nemůžu. Tam nemůžu, mám moc. Osmička. 10 a 6. Můžu. 4 a 14. Můžu. Ježišmarja. Do prčic, sakra. Blbej netopér. No, tam ještě blbější vosa. No, dobrý, no. Půjdu tudy. Tady máme 5 a moc. Sakra, to jsem docela zmrvil. Dolů propadnout můžu, nahoru ne. To je dobrý. Teď potřebuji mínus. Sakra. No, tohle je nějaký bonus. Myslíte k ničemu. Tak. No, máme... Tam bych mohl. Tam bych mohl, jenže tady lítá ta mrcha. 8 a počkat. Kolik tam je? 8 a 18. To bych tam mohl projet. Tam projedu až nahoru. Tak. Je trošku bezpečno. A teďka. 16 a tam je 10. Takže rozhodně potřebuji víc. Ježišmarja. Co je? Uf. 16 a 10. Aha, tak to tam můžu. Jsem nechtěl úplně nahoru. Tady bych možná mohl. 13. Do prčic. Mám 11. To ještě půjde. Nepůjde. Dobrý, dobrý. Tak. Vosa je nejhorší. Takže tady máme 13 a 7. Takže můžu nahoru. Jsem tam vystrčil hlavu, ale když už mě to tam vzalo bez počítání, tak tam jsem. Jakým jsem levelu vůbec?
Zjistím to tady nějak, asi ne. Já to nechci. No prčic. 8, takže 14. A 3. Já mám moc. Já myslím, že to bylo minus. Takhle, a teď tam jdu. Tak tam máme 4 a 12. Tak tam můžu. Tady máme 10 a 6. Teď tam můžu a jsem tady. To bylo dobrý. To se mi líbilo. Až na tu osu teda blbou. Ježišmarja. Zase nějaký nepořádky. 1 plus 2 je 3. A co? Tam musím zalíst nebo co? Já nevím, co mám dělat. Znám výsledek. Ku podivu. Abych tam strčil hlavu takhle. Co se stalo? Jak se setmělo? Protože mě to zabilo. Jsou nějaký planety, obíhají. 3 plus 1 je 4. Je to nacuclo. Aha, takže já se tam mám nacucávat. 6 plus 6 je 12. Padněte. Dobře. Tady máme desítku. Osmičku. Desítku. Osm plus pět. Musím si vyčistit, nebo já nevím, proč tady mám to střílení. Když tam můžu vlítnout takhle úplně normálně. 4 plus 6. 5 plus 7. To je 12. 6 plus 5 je 11. Ne. Na čas to není. Snad. 7 plus 4 je 11. Konec. Bonusy. No, teďka budou ještě dvě kola, že jo? Jako vždy. Bonus. Prostě tady jenom všechno vybílím. No, tak to nic moc teda tohleto zase. Au. No. Tak ještě dva nudný levely, ale furt je to zábavnější než střílení těch odpadků na začátku. 6 plus něco je 9. To je plus 3. A sakra. Au. Dva plus něco je 9. To bude 7. Sakra, mi ujela ruka nějak. Prčic. Teď budu zase týden čekat. Abych to měl vystřílet a pak tam jít, ale nechci. Šest plus sedm je 14. Plus 8 spíš bych řekl. Jde opročit. Mě to nasálo na špatný. Já myslel, že mě to nenasaje. A
8 plus 4. Mně 12. 9 plus něco je 11. Plus 2. Šest plus něco je 14. Řekl bych, že plus 8. 2 plus něco je 9. 7. Že to aspoň tak blbě neovládalo s tou gravitací a s tím rozjížděním. 1 plus něco je 5. Opravdu těžký příklad. 8 a 8 je 16. Ale jak se tam dostat? To je otázka druhá. 9 a 7 je 16. 16. Teďka bonus, potom poslední kola, pak konečně nová hra. Já bych chtěl chytit toho ufona, únosce. No, bonus. Mě to dalo aspoň životy za to. Čemu já to tady sbírám? Au. A když padám, tak nezbírám. Se nedá ovládat. Ale já jsem měl nějaký speciální střely. Jo, to jsou normální. Oni ze začátku jsou tlustý a pak zhubnou. Tak poslední kolo konečně. Schválně si tam dám potom ten 12. level, co to bude za příklady. 3 plus 1. Je 4. 7 plus 2 je 9. 4 plus 6 je 10. To nebylo dobrý. Já už viděl, že to nestihnu. Když jsem startoval. Něco plus 3 je 11. To je 8. 5 plus 2 je 7. 4 plus 3, jau, je 7. Sakra. 1 plus 4 je 5. 7 plus 6 je 13. A 6 plus něco je 13. 6 plus 7. 6 plus 8. 14. Konec. Konečně poslední bonus a jdeme na další hru. Já už nechci bonus. Ale žádný bonus nebude. On utek a nechal tam toho unesenýho. Nazdar, jsem tě zachránil. Má radost. Hejbe anténkou. Co jdeme padák? Odbouchneme mu UFO. No to jsem to jako dohrál. No jo. Epizoda první splněna. A kdo je ten vlevo dole, toho neznám. Tamhle je zloduch třívokej, tamhle je chudák unesenej nahoře. Pak jsem já a ten vlevo dole je kdo? Takže dohráno. Já si dám teda ještě úplně tu nejtěžší obtížnost, abych viděl. Dvanáct.
Když si dáme normál, teď to chci vidět. Je 356 plus 781. 48 děleno dvěma. 24. Dvacet sedm děleno devíti. Tři. To, co je tady samý děleno, 28, 14 děleno dvěma. Čtrnáct. 35 děleno sedmi. No, to bude asi pět. Zkusíme. No. 95 děleno pěti. To bude 19. Jo. 9 děleno 9. No, takže děleno. Tady je děleno furt, jo. 70 děleno 10 je 7. No dobrý, tak to by stačilo, no. Takže je to opravdu matematická hra. Ale dokonce jsou to tři hry v jednom. Tahle ta první mě teda nebaví. I když je to docela propracovaný, že tady zatáčím těma řidítkama a i mačkám, opravdu, když mačkám tím prstem. Jinak to ostatní je efekt, tamhle ten horizont a tamhle ta planeta, co se tam točí dokola. Ale zábavný to není teda. Navíc po mně pořád střílí tamhle ten UFO, on se tam vždycky objeví, vystřelí po mně. A to mě ubere energii. A já to můžu se tomu obránit tak, že zapnu štít druhým tlačítkem. To mi začne ubejvat. Pak nějak divně ho vypnu. Možná to blbě mačkám, ale prostě nejde mi pořádně vypínat. Ale každopádně to by tam vůbec nemuselo podle mě bejt. Nebo já nevím. Prostě celá tato první minihra je strašně dlouhá a blbě hratelná. Protože jak já střílím, tak ono to prostě já někam zamířím, kam chci. A teď všechno už vlastně vím a jenom je to o tom trefit se tam správně. A ono, než to tam doletí, tak ten odpadek už je dávno někde pryč. A to je na tom otravný a zbytečný. A nebo tam ten výsledek ani není, já musím čekat, až se tam objeví. A potom ty bonusy. Tam je vlastně tenhle ten samý problém a vůbec to skoro o to vůbec vlastně nejde. Je to jen nudný. Ještě třikrát za sebou taková duba. Ale potom je tam perfektní hra, která se mi líbila, ta plošinovka taková. Kde vždycky jsou tam vlastně ty díry a na každý straně ty díry je nějaký příklad. A ten já musím vypočítat a z toho mi vzniknou dvě čísla. Jedno menší, jedno větší. A já musím nazbírat takový počet u sebe těch kapek, abych měl víc, než to je menší číslo a míň, než je to větší číslo. A pak mě to dovolí proletět nahoru. Trošku otravný je tam to, třeba když je tam ta vosa nebo tak, před kterou se nedá schovat. A když mě někdo trefí a já pak propadnu třeba třema nebo čtyřma patrama dolů a musím zase líst znova nahoru tam, kde už jsem byl. To je trošku otravný. A to ovládání tomu taky moc nepřidává, protože je to jetpack, který já musím držet plyn a ono to jako startuje a pak se to teprve rozletí nahoru a stejně tak i do stran a je to strašně rozjížděcí ovládání. Ale tam to bylo prostě úplně něco jiného než tady ta první hra. No a ta třetí hra, ta je něco mezi tím, jako zábavný to taky moc nebylo, ta třetí hra. Ale aspoň to nebylo tak strašně nudný, jako tady ta první. No. Ale ta prostřední byla super. To by mohlo být jako samostatná hra, to prostřední. A ještě to nějak vymakat a udělat to delší a lepší. Tak to bylo nejlepší. No. Ale tady ten začátek hrůza a ten konec nic moc. No. Ale mělo to aspoň příběh, že jsem zachránil unesenýho ufonka. Takže za mě, já nevím, no, co, jak to jsou tři hry v jednom, jak tohle to mám hodnotit. Ten prostředek super. No, jako v mým hodnocení super ne, ale dobrý. Dobrá hra. No i když možná docela super, no, ale ty ostatní hrozný, no, takže průměr celkem tomu dám asi. No. Takže já to vypínám. Nečekal jsem, že tam budou tři hry teda. A půjdu losovat hru na příště. Já si to tady
vypnu. Tady odsaď to vymažu. To máme. Tady to máme, já to tady nevidím. Tady. Nejlepší je, když něco hledám. Přímo na tom mám ten kurzor myši a nemůžu to najít. Jako třeba teď. Takže no, epizoda 1 a k epizodě 2 už se nedostalo asi. No. A nebo nemá skóre, to je taky možný, protože já tady mám jenom hry, které mají skóre. Co se týká SNESu, NESu, hracích automatů a Mega Driveu, PC Engineu, Linksu. No, takže na PlayStationu a Amize tam jsou hry i takové hry, které nemají skóre. No nic, takže já tady odečtu posílené platformy. Tak, teďka si je vemu a vylosuju nějakou na příště. A bude to NES. Takže něco z NESu. To máme tady. Šoupnu to tam. Tak. Tak co to bude tentokrát? Auto Upturn. Tak to bude. Ne, to nemusí být něco s autama. Minule to byla závodní hra. To bylo dobrý. To byla super hra. Ale tohle možná bude něco úplně jiného, protože nějaký automatický otáčení nahoru třeba. Třeba to není ani... Jo, musí to být hra vlastně, tohleto. To je skopírovaný z Rotax, máme tam u sebe hry. No takže... Asi jo, asi to bude nějaký auto, který jede nahoru. Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou podpoříte, respektive posílíte, a ta se bude častěji losovat díky tomu, nebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na NESu hrát nějaký, podle mě, to budou nějaký závody aut, kterým tentokrát viděný ze zhora, už to opravdu nebude 3D. A vždycky řeknu, že to nebude 3D a pak to vždycky jako 3D. No. Pak to vždycky je. Tak tohle, i když, jako, nevím, no. Buď to vůbec nebude mít nic společného s autama, anebo to bude normálně hra s autama z pohledu ze zhora. Jo. To by mohla být. Už dlouho jsem nic takového nehrál. Takže uvidíme.